dnešního podcastového dílu Miropodcast. Dneska jsme si pro vás připravili jako hosta zástupce akademického senátu, respektive budoucího potenciálního zástupce akademického senátu. Proč jsme si zvolili tohleto téma? Je to proto, že jsme se dozvěděli a víme, že akademický senát je pro nás důležitý. A kromě studentů jsme se rozhodli, že i zabrousíme v tomto díle do rozhovoru s nějakým akademičtějším pracovníkem, s někým, kdo není student. Je to poprvé a vítáme tady tím pádem paní Mouralovou. Dobrý den. Dobrý den. Děkuju. A já bych se možná rovnou na úvod zeptal, Jestli byste nám teda mohla povídat něco o tom senátu, úplně od začátku, co vlastně senát je, co dělá, jestli můžete představit akademický senát FSV, proč je to důležitý, jak to funguje. No, tak děkuju, to je hodně otázek najednou. Tak já zkusím nějak postupně a když tak se znova některou otázku zapakuju, tedy bych na něco zapomněla ten akademický stát, nebo máme v České republice školy, kterým se říká veřejné, ty vysoké školy. A to je vlastně dost specifický, že to ne nezlizuje úplně stát, není to státní škola, ale je to skutečně jako škola, většina těch univerzit, které znáte, včetně Univerzity Karlovy, jsou veřejnou vysokou školou a znamená to, že se nějakým způsobem ty školy jsou zlizovaný zákonem a řídí se sami. A mají svoje vlastně nějaké vlastní orgány, které je řídí. A akademické senáty jsou takovým parlamentem v rámci té, té, vysoké školy. Takže ta vysoká škola má nějakou svoji vládu, což na úrovni vysoké školy je teda rektor a jeho kolegium a na úrovni fakulty je to děkan a jeho kolegium. To je prostě ty, co dělají ty konkrétní věci. Opravdu je to paralela k té vládě a má svůj parlament a to je ten akademický senát. Takže to je jako proč ho máme nebo co je základně zač. A teď už jsem zapomněla všechny ostatní otázky. <laughs> Jo, děkuji, za představení. Já vás taky zdravím, vážení posluchači. Tady je Petr a ta, jako, já bych se právě doptal, tady ta paralela je určitě jako, super pro tu představu, ale vlastně kdyby jste to mohli rozvíct nějak jako víc prakticky, protože třeba když jsem přišel jako na vejšku, tak vlastně věděl jsem, že existuje nějaký jako, senát, asi jsem jako tušil, že přesně jako, um, nějak takhle, jako, dejme tomu, vládne té fakultě, podažmo velké univerzitě, ale vlastně jsem si úplně moc jako nedokázal představit, jako v čem by pro mě mohl být užitečný nebo pro proč by mě vlastně vůbec měl jako studenta zajímat uh, a proč by ho třeba jako vůbec s tímhle třeba měl jít, nebo uh, proč by ho neměl brát jenom čistě jako, OK, máme nějakého ředitele institutu, tak máme senát, jako um, v čem je to vlastně spočívá ta relevantnost instituce pro mě. Mm -hmm. Jo, spousta těch věcí, které Senát dělá, se na vás jako na studenty jako nedostanou úplně hned z první ruky. Že by Senát byl ten, kdo udělá nějakou konkrétní věc, kterou vy hned druhý den pocítíte, tak to skutečně takhle není. A proto úplně rozumím tomu, že vlastně spousta studentů neví, proč by měla do Senátu volit nebo dokonce kandidovat. Ale zároveň vlastně většina věcí, které s tu vysokou školu nějak určují, tak ten Senát jako schvaluje oblivně, ať to jsou. Akreditace jednotlivých uh, studijních programů. Prostě všechny akreditace prochází přes senát, to znamená, je tam nějaká i zodpovědnost toho senátu, že něco takového prošlo uh, nebo neprošlo a může Senát nějakým způsobem tlačit na některé typy uh, věcí, aby v těch akreditacích byly nebo nebyly. Od toho, jak mají vypadat státní závěreční zkoušky, jaká tam má být skladba, kurzu, jestli tam mají být třeba nějaký celofakultní kurzy nebo ne, tak můžou být prostě požadavky, který, se senát řekne. My prostě neschválíme akreditaci, která to nemá, nebo naopak takhle to má a nám se to nelíbí. Tak tuhle to právo tam má. Takže to je jedna věc, která se dotýká každého studenta. I když samozřejmě vy, když studujete, ta akreditace, podle které studujete, samozřejmě nějak schválená. Takže v tuto chvíli ten senát bude schvalovat něco pro jako vaše mladší kolegy, jo? Pro, pro, budoucí studenty, před to chvíli trvá. Tak to je první věc. Ale co se vás týká a co na vás může mít dopad úplně hned, je nějaký pravidla pro organizaci studia, uh, disciplinární řád, uh, stipendia. Uh, Senát schvaluje rozpočet. To znamená, kolik bude peněz na stipendia, uh, jestli budou nějaký peníze na uh, specifický výzkum, no to se na tolik neovlivní, ale, ale prostě na některé jakoby částky, kolik bude peněz na, na, na institutech i právě pro studenty, uh, tak to vlastně Senát ovlivňuje určitě. Uh, volí děkana, to znamená, jako kam, se bude, kam bude směřovat uh, ta celá fakulta, to je taky věc, která je velmi v pravomoci toho akademického Senátu. Tenhle ten Senát co se teď bude volit, tak teda děkána volit pravděpodobně nebude, neměl by, ale pokud by se, ale, ale obecně senát prostě je ten orgán, který toho děkana volí a je to ten orgán, kterému se ten děkán zodpovídá, takže hypoteticky by se rád mohl děkana prostě odvolat. Jo, skvělý, děkuji moc. Já bych se možná teda ještě jakoby doptal, když se to um, takhle jako rozebral těm, tím způsobem, takže jakoby skutečně vlastně uh, ten senát jako funguje nějak, jako teď nechci, aby to vyznělo nějak blbě, ale prakticky není vlastně ta role jenom, že ta role není jenom ceremoniální, ale skutečně má nějakou jako aktivní roli, od které se jako odvíjí, odvíjí to další dění na té fakultě. Ta role rozhodně není jenom ceremoniální, nebo, roz, nebo nemusí být jenom ceremoniální. Je to tak, že rozumní rektoři a děkani s tím senátem nějakým způsobem se snaží spolupracovat a rozumné senáty se snaží spolupracovat se svými děkany a rektory. A to znamená, že tam jako v ideálním případě není žádný boj, nějak se na těch věcech jako dohromady dohodneme a to samotné jednání už je dost, dost často vlastně relativně formální schválení nějakého předpisu, ale předcházeli tomu prostě nějaké jednání o tom předpisu, aby ten předpis se prostě hodně lidem na fakultě nelíbil, tak to přes ten senát nepřejde a, a, a děkan má smůlu trochu. Jo? Takže rozhodně to jako může být nějaká pojistka, nějaká brzda, kdyby se nějaký děkan, nějaký rektor utrhl ze třetězu a, a rozhodně tam jakoby, a nějakým způsobem senát vstupuje i do té fáze té tvorby politiky, přípravy té politiky, připomínkuje ty, ty, ty dokumenty které jako vesmíř ty připomínky jsou, jsou nějak zapracovány. Že to je určitě jako jedna rola té brzdy, jedna rola vlastně toho spolutvůrce nějakých politik, i když Senát sám jako nenavrhuje ty politiky, jo? většinu z nich. Může trochu dělat i nějakou vlastní politiku, ale relativně málo. Jako, jako třeba s čím jste se setkali teďka, jsou studentští ombudsmani, tak to je iniciativa Senátu. Nešlo by to asi moc, kdyby tam nebyla i podpora vedení fakulty, ale to jako ve směsi, jo, když si Senát něco přeje, tak, tak, tak to vedení to, to dělá, protože tam vlastně ten vztah je jako je, je, je to propojené. Ale to, že existují studentští omocmaní a jak fungují studentští omocmaní, tak to byla iniciativa Senátu. Je to nějaká vlastní, vlastně politika Senátu. A našly by se asi nějaké další. Případně, co je ještě jako by ta třetí role, která mě napadá, hodně důležitá, že se vlastně zvedají nějaká témata. Vůbec jako se trochu, jako nastoluje se agenda, jo? tohle je něco, co nás pálí, co máme pocit, že by se mělo slyšit. A v zásadě ten senát zaukluje děkana, aby s tím něco dělal, nebo jako někoho z jeho kolegy, nebo děkan pak někoho ze svého týmu, že teda tohle nás trápí, pojďte s tím něco udělat, navrhněte, vyjádřete se, vymyslete, jak to budeme dělat, protože to je špatně. A ten senát sám to neudělá, ten senát, jako jakoby aby to udělal děkan, děkan to pak dělá, udělá, senát mu to schválí. Jo? Tako takhle to standardně vypadá. To byla poměrně obsáhlý popis, moc krát děkujeme. Já bych se chtěl možná zeptat, jestli tyhle ty zkušenosti, nebo respektive to, co teď popisujete, jestli to jsou zkušenosti, protože už jste se v tomhle tom angažovala a byla jste členkou Senátu, a nebo jestli tohle to všechno víte, protože je dobré to vědět a teď se do toho řídíte poprvé. Tak já už jsem byla členkou Senátu teďka dva roky, nebo rok a půl. V tom současném funkčním období jsem s senátorkou a uh, takže to vím i proto, že teda mám s tím nějakou přímou zkušenost a zároveň ale je dobře, aby to věděli i všichni ti, kteří nejsou senátoři, protože se nás to všech týká. Uh, takže troufám si, že jsem to asi trochu věděla i předtím, než jsem byla senátorkou. Ale, mm -hmm. ale jako studentka jsem to asi zas tak moc nevěděla, uh, nebo tak jako postupně se to ke mně dostávalo. Takže úplně rozumím té perspektivě, že jako studenti nevíte protože on ten senát jako není zase tak moc vidět. V tom senátu je polovina studentů a polovina akademiků. Vlastně je jako dobrý si uvědomit, že jako studenti máte hodně velký vliv, jako že ten senát je tam půlka studentů, skutečně, takže když se studenti dohodnou napříč fakultou, tak je hodně pravděpodobný, že jako něco úplně zablokují, když budou chtít, nebo prosadí svého děkana, když budou chtít. Tak to vlastně jako, kdyby se dohodli všichni studenti, tak to prostě udělají na, skoro navzdory těm jako akademickým pracovníkům u nás. A Uh, druhá věc je, že u nás mají extrémní vliv na výsledek na složení toho senátu, protože u nás volí studenti nejenom studentské senátory do studentské komory, ale i do té komory pedagogických pracovníků. A studentů přiznejme si jako na počet o dost víc než těch akademiků, kteří taky volí, takže ten jako studentský hlas vlastně na fakultě sociálních věd je velmi silný a ten senát hodně ovlivňují studenti a proto je super volit, jo. <laughs> uh, protože uh, opravdu to jako je, je, trochu v rukou vás, jako jak ten senát bude vypadat. Mhm. Mm Musím no, se přiznat, že jste přesně pochopila, kam jsem mířil, přesně, jak jste to zmínila. Jako student já o této instituci nevím v podstatě nic a to jsem na té fakultě už poměrně dlouho a vlastně až prostřednictvím tohodle z toho nahrávání já se dozvídám, já osobně nevím, jak ostatní studenti, co vlastně je úlohou akademického senátu a proč je to tak důležité. A tak to je první dobrá zpráva, že, jo, že když to chápeš, tak asi, asi to úplně neodvádíme špatnou práci. Každopádně já bych se možná i pro někoho, kdo komu to třeba ještě jako, uh, nedoteklo, nebo by potřeboval nějakou, uh, nějakou jako prezentovat o nějakých jako dalších praktických případech. Zmínila se ty ombudsmany. Mimochodem, pokud vás zajímali ombudsmani, tak uh, nedávno jsme vydali ombudsmanský speciál s ex-ombudsmankou a současnou ombudsmankou, takže se ho určitě můžete poslechnout. A, nebo, a mohla byste zmínit nějaký další čistě takovejhle praktický uh, krok, který se nějak jako prosadil v těch posledních letech nebo v tom posledním období, případně i teď tam mířím, že ty uh, kandidátky kandidou s různým nějakým jako, programem, chtějí něco prosadit, tak do jaký míry je vlastně možný tam jako realizovat nějaký uh, takovýhle věci. Uh -huh. uh, tohle je uh, dobrá otázka a přemýšlím, co jsou věci, které mají jako jasný dopad na studenty a nějak jsme jako prosadili, že tam určitě jsou věci, které se nějak jako opravily, korigovaly. Myslím si, že třeba Senát hodně pomohl v tom, že je mnohem víc materiálů, předpisů fakultních v angličtině už automaticky, že se, to, že se zviditelňují angličtí nebo cizojazyční studenti a, a myslí se na ně ve všech možných programech a uh, opatřeních. Uh, automaticky je podle mě hodně zásluha Senátu, ale není to, že by to Senát, Senát se to akorát vždycky ptal a bude to i v angličtině, a bude to i v angličtině, proč ne? není už v angličtině a čím dál tím více to stává normou, tak to si myslím, že ale není to jako ten konkrétní předpis, který by jako udělal. Jo? To je spíš ten posun té kultury. Stejně jako nějaký posun kultury, který si myslím, že se za ty poslední roky teďka udělal, je, že se Hodně mluví i o kvalitě výuky nebo kvalitě pedagogické práce a nějaké podpory vyučujících v tom, aby byli připravováni na to, jak učit a co, co, co dělá dobrou výuku. Takže to jako se stalo tématem, jak na úrovni univerzity, tak na úrovni fakulty a pravděpodobně se v tom jako v nejbližších letech, třeba právě ten budoucí senát, tohle bude asi mít jako jedno z témat a to znamená, že pokud vám na tom záleží, tak je taky dobrý volit. A, <laughs> a, pak jsou jako konkrétní věci, které se týkají pedagogů, typu jako kariérní řád, tak to zase není asi nic, co by vás super zajímalo, právě spousty těch akreditací, nebo se někde jako chytí ani nějaká věc v akreditaci, aby nebyla, nebo právě podpoří. Třeba hodně jsme jako senát, kladli důraz na to, aby byly ve všech programech nějaké konkurzy, které připravují na psaní závěrečných prací, ať už konkrétní třeba bakalářské diplomové semináře, ale nebo i jakoby, metodologické semináře, což my na třeba ISS jsme vlastně vždycky měli. Jo. Pro vás to není novinka, ale v některých programech na jiných institutech to nebylo. A ty studenti najednou byli hozený vlastně před to psát takovouhle práci, aniž by na to byli připravovaný, tak to je něco, co vlastně Senát hodně se snažil, aby ve všech těch nových akreditacích jako bylo nějak zohlednění a ty garanti řekli, jo, to je, učíme to v těchto těch kurzech, ty, tyhle ty kompetence tam opravdu jsou. nebo jsme docela podpořili, co se týče těch programů, to, aby pokud teda ty garanti chtěli, tak hodně jsme v tom podporili, že se může že můžou být jako státní závěreční zkoušky bez vlastně toho zkoušení, a je to jenom spíš obhajoba té závěrečné práce s nějakou diskuzí obecnější. Tak to se už týká i některých programů na i podle mě těch, co teď možná do nich nastoupili prváci, jo? tak by se jich to mohlo týkat, i když možná je to, že až za rok nastoupí prváci, možná až za rok. Tak až ty budoucí studenty to, to, tohle potká. Teda tohle to slyším víc než nadšeně. Já už tohle to různě po kamarádech při různých neformálních setkáních a podobně říkám strašně dlouho, že by to bylo skvělé, kdybychom něco takového měli, že by nás přestali zkoušet z knižních znalostí, ale opravdu se ověřovaly ty vědecké schopnosti a jak jsme schopni ty znalosti využít pro nějaký další, uh, pro nějaký další náš jako postup, že už to prostě nebude naskylená maturita, ale že to bude prostě opravdu užitečný, tak z tohohle mám strašnou radost. To jsem si potřeboval teďka říct. Jste mě opravdu potěšila a strašně mi napravila od rána pokažený den. Tak to se ráda. Děkuju. Každopádně já bych asi navázal. Senát je na FSV. My jsme ale ISS. A já bych se možná zeptal, no určitě se zeptám, jak to funguje. My máme kandidáty za ISS, jiné instituty mají svoje kandidáty. A proč je to teda důležitý, aby to takhle bylo? A proč je pro studenty ISS důležitý, aby tohle to vnímali a třeba si i doposlechli tenhle ten díl až do konce? Mm -hmm. Dobře, já si myslím, že to má jako dvě uh, roviny. Jedna z nich je to, že těch pět institutů, které na FSV máme, jsou trochu rozdílné světy s různým typem studentů, s různým typem vyučujících kultur a vlastně jsme relativně decentralizovaná fakulta v tom, že jak ty části jsou velký, tak jsou skutečně jako, trochu jsme jako pět fakult dohromady, jo? pět malinkatých fakultíček dohromady. A tudíž je důležité, aby tam byl zastoupen i ten svět, v kterým vy žijete, jo? ten svět ISS, který je, přiznejme si, třeba jiný, než je svět uh, uh, Institutu ekonomických studií nebo uh, svět prostě žurnalistů nebo svět IMS. Něčem vždycky má jako s těma, uh, s těma jinými to má nějaký určitě průniky, jo? ale prostě jsou tam jiné důrazy. A rozhodně si myslím, že třeba ISO se jako významně nejlevicovější z hlediska, tak je to jako velká, velká zkratka, ale z hlediska toho, že se tady jako Míní nebo víc mluví o tom, o nějakém, jako o solidaritě, ať už i na té fakultní úrovni, nebo prostě se víc ohledňují nějaké sociální aspekty. Ty věci jsou důležité a ve spoustě diskuzí fakultních, jako my říkáme, hleď, tohle jako je nespravedlivý, tohle bude zvyšovat nerovnosti. Když budete rozdávat ty stipendia tímhle způsobem, tak akorát jako pomůžete těm, co jako jsou na tom dobře a, a, a rozhodnou se víc ty nůžky. A tenhle ten hlas, teda jako rozhodně je silně z a o těku tínut, tak to je ta kultura, která tady je trošku prostě jiná, jo? jako jiní lidi se volají sociologii, sociální politiku než ekonomii, prostě to tak je, ať už k výuce nebo ke studiu. A, a druhá věc je, jaký máme systém vlastně volební toho senátu, protože my tam máme v tom volebním systému zohledněn vlastně ten, tu strukturu té fakulty, takže Senát má 20 členů, 10 pedagogů, 10 studentů s tím, že každý institut má garantováno vlastně do každé té komory jednoho zástupce. To znamená, že pokud někdo bude kandidovat z toho institutu, tak prostě ten, jako alespoň jeden tam bude, pokud bude kandidovat. A to znamená, že vlastně pět míst vždycky do každé té komory je nějakým způsobem vlastně interní soutěž uvnitř institutu, byste mohli říct. A o těch zbylých pět míst v rámci toho uh, uh, těch voleb se vlastně už jako soutěží mezi těmi druhými a dalšími kandidáty ze všech institutů na jedno. A ISS je relativně malé z hlediska počtu studentů, počtu voličů. To znamená, že pokud uh, uh, jakoby se volí jenom podle toho institutového systému, tak vlastně málo kdyby jsme měli šanci tam dostat víc než toho jednoho, kterého máme garantovaného do každé té komory. A z tohohle důvodu, na to jste se teda neptala, já už předbíhám jednu otázku. <laughs> <laughs> z tohohle důvodu vlastně i se už několik let, myslím si, že už je to minimálně po čtvrté, ne, ještě uh, víckrát, uh, vždycky před těmi volbama jde do nějaké volební koalice s dalšími instituty, kde si kde vlastně nekandiduje, nekandiduje, jakoby plný počet uh, možných kandidátů, na který máme ty volební hlasy, ale kandiduje jich méně a doporučuje se vždycky těm lidem, aby volili, volili nějaké kandidáty z jiných institutů, je to bývá to na bázi z IPS a z IMS, to letos máme, takže jakoby na bázi Butovicí. No nic. Uh, takže je nějaké doporučení volte, uh, kromě těch našich kandidátů, ještě tyhle ty lidi z IPS a z IMS, a naopak lidé na IPS a IMS mají doporučení, aby zase dali nějaký ten hlas těm našim kandidátům. A tím jakoby se dohromady zvýší počet voličů, kte, kteří uh, vlastně uh, budou můžou hlasovat, nebo můžou všichni hlasovat, ale kte, kteří doufáme, že by mohli hlasovat pro tyhle ty naše kandidáty a je třeba šance, že tam teda dostaneme dva lidi do, toho, do, do, té každé komory, což by bylo to jakoby rovnoměrné zastoupení by bylo, kdyby se tam měli každý dva lidi, ale to se jako málo kdy stává. Jo, třeba studentů na IKS, že je prostě významně víc, takže pokud by to bylo třeba v minulém senátu se prostě stalo, že bylo pět zástupců v pedagogické komoře za IKSŽ a myslím, že i pět zástupců ve studentské komoře za X, že. Tak. Skvělý, děkuji za vyčerpávající odpověď. Já bych možná jenom jako se zeptal nebo na ujasnění na dvě věci. Takže jestli to chápu dobře, tak i to, že my jsme jako menší institut, protože to si budeme nalhávat, ta soutěž jakoby volební, každý spíš volí ten svůj vlastní institut, že to asi jako nebude, takže si člověk přečte programy jednotlivých kandidátek a řekne si, tak já jsem CSS, ale budu volit tam ten institut, protože se mi líbí více jejich program, spíš jako typicky to je, takže prostě pod, člověk podpoří vlastní institut. A takže tam vlastně nedochází k nějakému jako přepočtu nebo k nějakému vážení podle velikosti institutů a podle toho, kolik vlastně těch hlasů ten institut může odevzdat. To je první otázka. A druhá otázka, kterou bych možná chtěl vypíchnout nebo trošičku ujasnit, protože já jsem se na téma akademický senát bavil s prváky, druháky nedávno a tam možná dochází k takovému trošičku jakoby zmatení pojmů, protože um, si myslím, že je důležitý prostě, aby zaznělo, že i ač se to jmenuje Senát, tak člověk si nevybírá jako jednoho kandidáta, který mu dává hlas, jako když volí do Senátu parlamentu České republiky a, a i když tam v té volební platformě může zaškrtnout to jenom jako jednoho, ale spíše je to jako když volí do poslanecké sněmovny, že má prostě kandidátku a tam uděluje, dejme tomu svatý ty preferenční hlasy, e, takže, takže takhle, tak jestli to můžete potvrdit, vyvrátit, <laughs> okomentovat. Jo, tak já začnu tím druhým bodem, ten je jednodušší a je to skutečně tak, že i když se to jmenuje Senát, tak ten systém je spíš podobný poslanecké sněmovně. Uh, máte každý pět hlasů do každé komory a, uh, a, počítá se to teda podle jako počtu hlasů, nejvyššího počtu hlasů, ale není to, že teda vybíráte jednoho z nějakým, nějakém svém okrsku. Mohlo by to tak taky být, jo? mohlo by to být, by se volilo uvnitř institutu res, tak uh, respektive toho prvního vlastně uh, Senátora, ho máme garantovaného, tak tam reálně to vlastně můžeme na to nahlížet, že to je takový jako senátní systém, že to je většinový systém v rámci toho institutu, jo. Ten jeden, který ho máme garantovaného, i když by měl prostě o 300 hlasů méně než poslední z jiných institutů, tak tam bude, protože je, je to jakoby ten garant, to garantované místo. Ale uh, a tím se dostáváme vlastně i k té první části otázky. Tam jakoby není žádné převažování. Ale tím, že ten systém vlastně v sobě kombinuje ty dva prvky, tak trochu vlastně zohledňuje to, že uh, jako aby tam každý ten institut zastoupen byl, jo, že má v sobě nějaký, to je, to je vlastně prvek jako nějakého vyvážení, protože by se taky dalo říct, no ale proč má být jako, tenhle ten institut ještě malý, proč má ovlivňovat rovným dílem uh, někoho, kterých je mnohem víc, jo? Oni tam oba dva ty aspekty mají nějakou svoji logiku a ten volební systém se snaží nějak jako zohlednit oba. Uh skvělý, jako moc, takže já jsem to asi pochopil, takže zkrátka volme prostě kandidátku. Um... <laughs> Co, co se mi teda doneslo, doneslo, tak jako interně, tak určitě na sociálních sítích Miroslava institutu a podobně bude nějaký jako graficky zpracovaný návod, pakliže byste to potřebovali vidět černé na bílém, nebo bílé na černém a zkrátka to, že jde i jako hodně podstatná mobilizace těch voličů no v rámci toho institutu nebo v rámci těch institutů, které budou kandidovat a já nevím, máš ještě nějaké otázky Štěpáne? Já mám otázky. <laughs> Já jsem Pardon. Chtěla... Ne, dobrý. Já jsem chtěla ještě nějaký jakoby, komentář tomu dát, že uh, děkuji a budu moc ráda, když budete volit. A zároveň je to samozřejmě vaše svobodná volba, to, že tady je nějaký naše doporučení, koho volit, je prostě berte to jako doporučení začala jsem se aspoň trochu vysvětlit tu logiku, která zatím je, proč takovýhle doporučení je, ale je samozřejmě úplně v pořádku, když budete volit někoho jiného. Přijde mi, že je dobrý, stejně jako u jiných voleb, věřím uh, na to, že je dobrý prostě volit, <laughs> nějak se jako by nevzdávat té, té své vlastní odpovědnosti za to, jak to bude vypadat. Uh, a zvlášť, vás něco jako štve, něco se vám nelíbí, anebo naopak i se vám něco líbí, tak je dobrý to jednak jako promítnout do těch voleb, což je možná docela těžký, těch kandidátů asi není tak moc, ale to je ještě vlastně věc, o které jsme vůbec nemluvili. Vy i v průběhu prostě máte vždycky nějaké senátory, kteří vás uh, zastupují a je úplně v pořádku a je to jejich role, když vy se jim budete ozývat s tím, že máte nějaký problém, máte něco, co chcete řešit. Oni možná někdy vám řeknou, hele, ty to řešte radši se svým garantem nebo s ředitelem institutu nebo se studentským ombudsmanem, ale někdy to může být věc pro Senát. A je to rozhodně jako další nějaký váš zástupce, na kterého se můžete obracet, kde můžete prostě ovlivňovat to, jak ta fakulta bude vypadat, Nejenom tím, že budete volit, ale i teda tím, že pak budete s těmi lidmi, kteří v těch funkcích jsou, nějak mluvit a dávat jim své podněty. No a oboje bude fajn, když budete dělat prostě. Hmm. Jo, přesně tak. Moc děkujeme za komentář, tohle bylo hodně důležitý, nám se honilo v hlavě určitě něco podobného. Přesně, prostě děti, choďte volit, je to důležitý. Je to pak smutný, když o tom, co se na té fakultě roz, děje, rozhoduje člověk, který má mandát založený na osmi voličích, obrazně řečeno na 8 voličů. <laughs> Méně obrazně uh, většinou. Po... <laughs> rozumím, rozumím. Uh, tak jo, jestli chcete ještě něco dodat naposled, nebo uh, já bych teda taky jako samozřejmě vás vyzval, abyste šli volit, protože volit se má. Uh, je to dobrý pocit, když člověk odvolí. Uh, a je to důležitý. To jsme si vysvětlili, proč je to důležitý. Senát je důležitý, senát akademický má důležitou roli pro naší fakultu i pro ISS, tak uh, si myslím, že je fajn volit. Uh, fajn tam mít studentský zástupce, se kterými souhlasíte a který budou nějak obhajovat, nebo i pedagogický, který budou nějak obhajovat vaše zájmy. A decit, tak doufám, že se uvidíme u voleb. Já moc děkuji za tu příležitost tady trochu o senátu mluvit a jestli jste vydrželi až do konce, tak, tak za to děkuji. A ještě jsem chtěla říct, Těm volbám se nemusí nějak chodit, ale že to můžete udělat ze svých postelí, prostě je to online volba, jo, je to jednoduchý na pár kliků. Musíte akorát mít svoje, svůj fakultní mail, tam vám přijde nějaký voucher. A určitě tuhle tu ještě propagaci bude přes sociální sítě víc. A volby jsou 29. a 30. listopadu a bude to online, přijde vám to do fakultních mailů a všechno se dozvíte. A kdybyste náhodou tomu nerozuměli, tak se ptejte na různých místech vám, jako i na Senátu, na Facebooku, pište zástupcům Miroslavy, pište mě a dozvíte, když tak vám to jako dovysvětlíme, co byste potřebovali. Tak. Já vás nalákám posluchači ještě na další věci. Pokud jste zabrousili pouze k tomuto dílu v poslední době, puste si i naše ostatní díly. Puste si všechny samozřejmě, ale pokud vás ta ak volba toho, do toho akademického senátu zaujala, tak si puste i další dva díly s potenciálními budoucími a bývalými členy Akademického senátu. A dozvíte se ještě něco víc pohledem právě studentů, jak jste obvykle z těchto těch dílů zvyklí. Tak výborně. A já jenom to ještě k těm volbám doplním. Pak, když jste volili teďka studentského ombudsmana, tak vlastně ten systém by měl být jako velmi, velmi podobný, neli stejný, takže jde opravdu celkem o jednoduchou věc. Pak, když byste si měli problémy, tak se opravdu neváhejte na nás obrátí, ať už na mě, na Štěpána, na paní doktorku nebo na kohokoliv jiného. A já vám děkuji, že jste přijali naše pozvání. A asi bych si rozloučil s posluchači. Tak jo, děkuji. Ahoj. Tak já vám také moc děkuji a loučím se s váma. Naschledanou. Naschledanou. A...